První světová válka, konflikt, který trval od roku 1914 do roku 1918, patří k nejzásadnějším a nejničivějším zlomovým bodům v dějinách lidstva. Nebyla to jen další válka, ale katastrofa, která předefinovala geopolitickou mapu, transformovala společnosti a zanechala nesmazatelnou stopu v kolektivní psychice. V té době známá jako Velká válka, její rozsah a brutalita předčily vše dříve známé a znamenaly konec éry imperiálního optimismu a začátek bouřlivého století, které následovalo. Její dopad nebyl jen fyzický a vojenský, ale také hluboce filozofický a kulturní a zničil víru v lineární pokrok západní civilizace, která panovala po celé dlouhé 19. století. Dejte like, odběr a sdílejte. Začněme. Abychom pochopili rozsah konfliktu, je nezbytné zkoumat složité a propojené příčiny, které vedly k explozi v srpnu 1914. Válka zdaleka nebyla ojedinělou událostí způsobenou jedinou vraždou, ale spíše nevyhnutelným důsledkem desetiletí nahromaděného napětí v Evropě, kontinentu žijícím ve stínu imperiální konkurence, vyhrocené nacionalistické příslušnosti a bezprecedentních závodů ve zbrojení. Tyto příčiny se vzájemně posilovaly a vytvářely atmosféru nevyhnutelnosti, která v kritickém okamžiku znemožňovala diplomacii. Nacionalismus byl snad nejsilnější emocionální hnací silou. Na Balkáně se srbské nadšení pro Velké Srbsko prudce střetlo se zájmy Rakousko-Uherska, nadnárodního státu, který vnímal slovanský nacionalismus jako existenční hrozbu. V Německu pangermanismus živil ambice po globálním uznání, takzvané světová politika. Touha získat místo na slunci odpovídající jeho průmyslové a vojenské síle a přímo tak zpochybnit britskou hegemonii. Zatímco Francie se nikdy nevzpamatovala z ponížení z porážky Pruskem v roce 1871 a toužila získat zpět provincie Alsasko a Lotrinsko, otevřenou ránu v národní hrdosti. Tento nacionalismus, často agresivní a vylučující, vedl miliony lidí k ochotě pochodovat do boje, přesvědčených o morální a vojenské nadřazenosti svého národa. Školy, tisk a kulturní hnutí hrály klíčovou roli v oslavování války a démonizaci jiného, čímž psychologicky připravovali obyvatelstvo na konflikt. Zároveň byl imperialismus hnací ekonomickou a územní silou. Evropské mocnosti zuřivě soupeřily o kolonie v Africe a Asii, a to nejen o zdroje a trhy, ale také jako symboly globální prestiže a rasové nadřazenosti. Pozdní, ale energický vzestup Německa jako průmyslové a vojenské mocnosti změnil křehkou rovnováhu sil a přímo zpochybnil britskou a francouzskou říši, jejichž domény zahrnovaly rozsáhlé části světa. Tato soutěž o nadvládu nad světem vyvolala četné diplomatické tření, jako například marocké krize 1905 a 1911, které sloužily jako zkoušky na konečný požár a demonstrovaly ochotu mocností jít na pokraj války kvůli koloniálním zájmům. Militarizace se stala logickou reakcí na toto napětí. Ozbrojený mír, který charakterizoval desetiletí před rokem 1914, byl krutým paradoxem. Érou nejistého míru udržovaného neustálým znovuzbrojováním. Německo a Velká Británie se zapojili do nákladného námořního závodu a soutěžili ve stavbě bitevních lodí typu Dreadnought, jejichž síla a velikost učinili předchozí lodě zastaralými. Současně pozemní armády, zejména francouzská a německá, přijaly ambiciózní mobilizační plány, jako například slavný německý Schlieffenův plán. Tento plán, vyvinutý s cílem zabránit válce na dvou frontách, upřednostňoval rychlý a preventivní útok přes Belgii s cílem porazit Francii dříve, než se pomalu postupující Rusko mohlo plně zmobilizovat. Rozhodujícím faktorem byla neústupnost těchto vojenských plánů, které jakmile byly zahájeny, bylo téměř nemožné zastavit. Rozsáhlý a složitý systém vzájemně propojených aliancí zajišťoval, že jakmile konflikt vypukne, nebude omezen pouze na dva národy. Trojdohoda, Francie, Spojené království a Rusko, čelila trojspolku, Německo, Rakousko-Uhersko a Itálie, ačkoliv Itálie v roce 1915 změnila strany. Tato spojenectví, jejichž cílem bylo udržovat rovnováhu a odradit válku, nakonec fungovala jako rozbuška, která proměnila regionální spor v kontinentální válku. Vzájemná závislost spojenectví znamenala, že lokální konflikt na Balkáně by nevyhnutelně zatáhl všechny hlavní mocnosti.
Kromě strukturálních faktorů byla diplomatická atmosféra té doby korozivní. Konference v Algecirasu a balkánské války prokázaly neschopnost diplomacie řešit krize bez uchylování se k vojenským hrozbám. Mezi vojenskými a politickými vůdci sílil pocit, že válka je nevyhnutelná a pro některé dokonce žádoucí, že se jedná o chirurgický zákrok, nezbytný k očištění společnosti od rozkladu. Nedostatek efektivní komunikace a rychlost, s jakou byla v červenci roku 1914 přijímána klíčová rozhodnutí, zabránili jakémukoliv pokusu o rozumnou mediaci. Dne 28. června 1914 byl v Sarajevu zavražděn arcivévoda František Ferdinand, následník rakousko-uherského trůnu, Gavrilem Principem, bosensko-srbským nacionalistou a členem skupiny Mladá Bosna. Tento čin nebyl příčinou války, ale jiskrou, která zapálila sud s prachem. Rakousko-Uhersko, podporované slavným německým Bianco Šekem, slibem bezpodmínečné podpory, který povzbudil tvrdou linii Vídně, vidělo příležitost jednou provždy rozdrtit srbský nacionalismus a znovu potvrdit svou autoritu na Balkáně. Dne 23. července vydala Vídeň Srbsku ultimátum s drakonickými podmínkami, které byly navrženy tak, aby byly nepřijatelné, jako například zapojení rakousko-uherských úředníků do vyšetřování vraždy na srbské půdě. Přestože Srbsko přijalo téměř všechny požadavky, Rakousko-Uhersko, odhodlané jít do války, vyhlásilo 28. července válku. Od té chvíle se alianční systém dostal do nekontrolovatelného dominového efektu. Rusko, ochránce slovanských národů a cítící se ponížené předchozími krizemi, mobilizovalo svá vojska, nejprve částečně a poté úplně, proti Rakousku-Uhersku na obranu Srbska. Německo, které považovalo ruskou mobilizaci, kterou interpretovalo jako válečný akt, za přímou hrozbu pro východní Prusko a bylo Schlieffen-novým plánem nuceno jednat rychle, vyhlásilo Rusku 1. srpna válku. O 2 dny později Německo vyhlásilo válku Francii, protože Schlieffenova strategie vyžadovala nejprve neutralizaci Francouzů. Schlieffenův plán vyžadoval průchod německých vojsk přes neutrální Belgii, aby obešli francouzskou armádu a obklíčili Paříž. Porušení belgické neutrality, statusu zaručeného smlouvou z roku 1839, způsobilo, že Velká Británie, která se obávala, že Německo ovládne přístavy v Lamaňském průlivu, vyhlásila Německu 4. srpna válku. Za necelý týden se evropské mocnosti ocitly ve válce a do konfliktu zatáhly své rozsáhlé koloniální říše a kolonie, čímž se evropská válka proměnila ve skutečně globální válku. Počáteční očekávání krátké a vítězné války se rychle rozplynula. Všechny strany očekávaly, že jejich vojáci budou do Vánoc zpátky doma. A to na základě zkušeností z předchozích válek a přesvědčení, že moderní logistika a palebná síla znemožní dlouhodobý konflikt. Německo, v návaznosti na Schlieffenův plán, pozoruhodně postupovalo přes Belgii a čelilo nečekanému, ale prudkému odporu, který jeho postup zpomalil. Německá armáda pokračovala do severní Francie. Belgický odpor, rychlost britské mobilizace, britské expediční síly a německé logistické chyby spolu s rozhodnutím německých generálů otočit se východně od Paříže dříve, než bylo plánováno, místo aby ji obklíčili, však umožnili Francouzům a Britům reorganizovat se u bran Paříže. Bitva na Marně, září 1914, byla rozhodujícím okamžikem roku a možná i celé války. Francouzská armáda pod velením generála Joffreho zahájila klíčový protiútok. Dokonce přepravovala vojáky na frontovou linii v pařížských taxících, slavné marnské taxíky. Německý postup byl zastaven několik kilometrů od francouzského hlavního města, protože obě armády nedokázaly obejít nepřítele ve válce vedené na relativně úzké frontě, zahájili takzvaný závod k moři, vzájemný pokus o obejití severního křídla té druhé, které se táhlo od Aisne k pobřeží Flandr. Když i tento pokus selhal, taktická a obranná logika diktovala další krok. Vojáci na obou stranách začali kopat. V hledání ochrany před smrtící palebnou silou nových zbraní, hlavně kulometů a rychlopalného dělostřelectva, se zrodily zákopy. Na západní frontě skončila válka o přesun. Řada zákopů, ostnatého drátu a bunkrů, rozsáhlá obranná síť se táhla 700 kilometrů od Lamaňského průlivu až ke švýcarským hranicím.
Válka se proměnila v krvavou a statickou vyhlazovací válku, kde se jedinou schůdnou strategií zdálo být postupné zničení nepřítele. První světová válka, která trvala od roku 1914 do roku 1918, byla určující katastrofou 20. století, válka, která proměnila politickou mapu světa, zhroutila říše a položila základy pro budoucí konflikty. Byl to konflikt definovaný průmyslovou revolucí, imperialistickým soupeřením a systémem aliancí, který vtáhl hlavní evropské mocnosti do bezprecedentní totální války. Atentát na arcivévodu Františka Ferdinanda Rakousko-Uherska v Sarajevu 28. června 1914 srbským nacionalistou vyvolal krizi. Rakousko-Uhersko s podporou Německa vyhlásilo válku Srbsku. Do hry vstoupil již existující systém vojenských aliancí. Rusko mobilizovalo své síly na ochranu Srbska, což vedlo Německo k vyhlášení války Rusku a následně Francii. Když Německo napadlo neutrální Belgii, aby obešlo francouzskou obranu, Schlieffenův plán, Velká Británie vyhlásila Německu válku. Evropa byla rozdělena na dva hlavní bloky. Ústřední mocnosti, Německo, Rakousko-Uhersko a trojdohodu, neboli spojence, Francie, Spojené království, Rusko. Začátek války byl poznamenán mobilní válkou. Na západní frontě však německý postup zázračně zastavili Francouzi a Britové v první bitvě na Marně. Do konce roku 1914 obě strany vybudovaly rozsáhlé zákopové systémy, táhnoucí se od Lamaňského průlivu až po Švýcarsko, a tato fronta se utápěla v brutální 4leté zákopové válce. Mezitím se na východní frontě válka skutečně odehrávala v plném proudu díky rozlehlosti terénu. Rusko napadlo východní Prusko a Halič, ale utrpělo masivní porážky od rukou německých generálů Paula von Hindenburga a Ericha Ludendorfa v bitvách u Tannenbergu a Mazurských jezer. Ruská logistická slabost a špatné vojenské vedení byly patrné od začátku, ačkoliv obrovská rozloha země umožňovala pokračování války ve prospěch ústředních mocností. Prostřední léta války byla poznamenána patovou situací a nepředstavitelnými lidskými oběťmi. Život v zákopech byl neustálým peklem. Zima, bláto, krysy, vši, nemoci a všudy přítomný teror dělostřelectva, které způsobovalo 70% obětí. Ofenzívy byly zahájeny s nadějí na proražení fronty, ale téměř vždy končily masakry, přičemž územní zisky se měřily v metrech. Oblast mezi nepřátelskými zákopy, známá jako země nikoho, se stala hřbitovem. V roce 1915 vstup nových uchazečů rozšířil geografický rozsah konfliktu. Itálie opustila spojenectví s ústředními mocnostmi a připojila se k dohodě, přitahována územními sliby. Tím se otevřela nová a brutální italská fronta v Alpách. Osmanská říše se v listopadu 1914 připojila k ústředním mocnostem, uzavřela Dardanely a Bospor, přerušila tak životně důležité zásobovací trasy do Ruska a otevřela nové fronty v Mezopotámii a Palestině. Osudová kampaň u Gallipoli 1915 byla neúspěšným anglo-francouzským pokusem o otevření průlivu silou, což vedlo k drtivé porážce spojenců. Osmanský vstup také spustil zvěrstva, přičemž arménská genocida v letech 1915 až 1917 byla jedním z nejtemnějších činů konfliktu, kdy byly deportovány a zmasakrovány statisíce Arménů. Charakteristickým rysem byl technologický pokrok. Němci v roce 1915 zavedli u Ypres jedovatý plyn, chlor a iperit. Zbraň, která přidala novou vrstvu teroru. Německá ponorková válka, U-boats, se zintenzivnila a snažila se přerušit životně důležitou zásobovací trasu spojující Velkou Británii s Amerikou. Rok 1916 byl rokem velkých masakrů. Bitva u Verdunu od února do prosince byla nejdelší v celé válce. Německý generál Erich von Falkenhayn se snažil vykrvácet francouzskou armádu tím, že ji donutil bránit tuto pozici s vysokou symbolickou hodnotou. Francouzi se bránili, ale za cenu více než 300 000 obětí na každé straně. Ve stejném létě, aby zmírnili tlak na Verdun, zahájili Britové a Francouzi bitvu na Sommě od července do listopadu, která se připomíná svým prvním dnem, 1. červencem 1916, kdy během několika hodin padlo 57 000 britských obětí.
Soma je smutně proslulá prvním použitím britských tanků Mark I, nové obrněné zbraně, která byla stále v experimentální fázi. Tyto bitvy symbolizovaly marnost vyhlazovací války. Velká válka byla první totální válkou moderní éry. Konflikt zahrnoval veškeré obyvatelstvo a ekonomiku národů. Vlády získaly bezprecedentní pravomoci kontrolovat výrobu, přídělový systém a práci. Nedostatek mužské pracovní síly donutil miliony žen vstoupit na trh práce a převzít tradičně mužské role, což bylo klíčovým faktorem v poválečném hnutí za volební právo žen. Vlády používaly sofistikovanou propagandu a přísnou cenzuru k udržení vysoké morálky civilistů i vojáků. Rok 1917 se ukázal jako zlomový. Válečná únava, obrovské ztráty a strádání vedly k vzpourám v armádách a občanským protestům. Dvě zásadní události navždy změnily rovnováhu sil. Ruská revoluce a vstup Spojených států do války. Carská říše, vyčerpaná katastrofálními ztrátami, více než 5 milionů obětí, se zhroutila. Únorová revoluce, březen 1917, svrhla cara Mikuláše II. Rostoucí vliv bolševiků v čele s Leninem vedl k říjnové revoluci, která je přivedla k moci a zahájila jednání s Německem. Brest-Litevský mír, březen 1918, formalizoval odstoupení Ruska z války, což byl ponižující mír, který předal rozsáhlá území ústředním mocnostem, ale umožnil Německu přesunout desítky zkušených divizí na západní frontu. Americká trpělivost došla kvůli německé politice neomezené ponorkové války, obnovené v únoru 1917. Německé ponorky začaly potápět americké obchodní lodě. Odhalení Zimmermannova telegramu, v němž Německo navrhovalo tajnou vojenskou alianci s Mexikem za účelem invaze do USA, navíc hluboce pobouřilo veřejné mínění. V dubnu 1917 prezident Woodrow Wilson vyhlásil válku. Přestože se nasazení amerických vojsk AEF zpozdilo, jejich vstup poskytl dohodě nevyčerpatelné ekonomické zdroje a především čerstvou a neomezenou rezervu mužů, aby mohla čelit přílivu německých vojsk z východu. První světová válka, která trvala od roku 1914 do roku 1918, se stala totální válkou zákopů a vyčerpání. V roce 1917 vstup Spojených států naklonil misky vah ve prospěch spojenců. Německo, osvobozené od východní fronty po ruském kolapsu, zahájilo v březnu 1918 zoufalou jarní ofenzívu ve snaze dosáhnout vítězství před masivním příchodem amerických vojsk. Ačkoliv Němci výrazně postoupili, spojenci, sjednoceni pod vedením maršála Focha a posíleni téměř 10 000 americkými vojáky denně, postup zastavili. Druhá bitva na Marně byla klíčová. V srpnu 1918 zahájili spojenci 100denní ofenzívu, sérii koordinovaných útoků, které zatlačily vyčerpané německé armády. Černý den německé armády 8. srpna znamenal psychologický zlom. Mezitím se ústřední mocnosti zhroutily. Bulharsko, Osmanská říše a Rakousko-Uhersko podepsali příměří. V Německu vnitřní revoluce donutila císaře Viléma II. K abdikaci. Nová sociálně demokratická vláda podepsala příměří 11. listopadu 1918. Důsledky války byly kolosální. Odhaduje se, že došlo k více než 17 milionům úmrtí, 10 milionů vojáků a 7 milionů civilistů, přičemž ztráty v zemích, jako je Francie a Německo, často přesahovaly 60%. Demografická devastace a následná pandemie španělské chřipky zvýšily celkový počet úmrtí na celém světě na více než 50 milionů. Vítězové se setkali v Paříži v roce 1919. Výsledkem byla Versailleská smlouva s Německem, diktát, což donutilo Německo přijmout klauzuly o válečné vině, zaplatit obrovské reparace, postoupit území a rozpustit svou armádu. Tato smlouva byla vnímána jako národní ponížení, což přiživovalo legendu o bodnutí do zad, zášť, kterou zneužívala extremistická hnutí, jako je nacistická strana. Válka zničila 4 velké říše. Ruskou, která se rozpadla na Sovětský svaz, Osmanskou, rozpadla se na Turecko a mandáty na Blízkém východě, Rakousko-Uherskou, rozpadla se na nové státy a Německou. Spojené státy upevnily svou pozici přední ekonomické mocnosti. Prezident Wilson prosazoval vytvoření společnosti národů pro kolektivní mír, ačkoliv ironicky se k ní americký senát odmítl připojit.
První světová válka zavedla moderní válčení s použitím tanků, letadel, jedovatých plynů a ponorek, čímž položila základy pro druhou světovou válku. Trauma konfliktu vytvořilo ztracenou generaci, která nahradila optimismus 19. století cynismem. Konflikt v letech 1914 až 1918 nevyřešil napětí, ale naopak vytvořil nové a hluboké rozpory. Z jeho popela se vynořil komunismus, fašismus a nacismus, jejichž střet dovedl svět k ještě ničivější druhé světové válce. První světová válka byla původní katastrofou 20. století, násilný a krvavý přechod, který redefinoval válku a světovou politiku. Dejte like, odběr a sdílejte, tak až příště.